Autoklubu České republiky blýskat na lepší časy, a to hlavně díky tomuto programu ACCR Czech Talent Teamu anebo Talent Teamu obecně, takže na chvíli, já ti do toho skočím, jen na chvíli se na přední příčce ohřál Marek Rybíček, ale Petr Lisa už je přední. S vozem Renault SNR pálil. Sebastiana Petita. Je dost daleko. Bavorák ve startovním poli.